Čaute lidi, tady Fila a tady Davča, jo? Podívejte se na jeho nové vlasy, jo? Styl. Jak se tomu říká, Davide? Co to jsou za vlasy? Mulet. Mulet? A vítejte u dalšího ochutnávka nejdivnějších sladkostí z večerky part 3, jo? Tak jdeme na to. Co děláš, Davčo? Co asi? Každý má svůj potřebu. Jo, ale proč zrovna tady? No, našel jsem tady západ, ale... What the fuck? Very dangerous! Tak první produkt, co jsme tady našli, je co, Davčo? Záchod. Záchod, jedlý záchod nějaký, jo? Tak ochutnáme tenhle záchod, jo? Máme to dvě lízátka, jako prostě, to má být asi jako štětka do záchoda, nevím, jo? Také vás zajímá, co v tom je, mě taky, tak to pojďme otevřít tenhle záchůdek, jo? Jestli tam je nějaké hovínko? Ne, nebojte se, dámy pánové, není to to, co si myslíte, jo? Je to prostě legální droga pro děti, jo? Tak, pojďme se podívat, co v tom je. Krásný background, jo, fazole, nebo co to je. Růžový prášek. Furt to není to, co si myslíte. Jdeme za chvíli ochutnávat. Tomu jsme dostali červené lízátko, jak můžete vidět, jaký čupa čups, nevím. První, co uděláte, je namočíte lízátko do záchoda, jo? Tak, hezky to tam namočíte, jo? A teď je čas na taste. Lizátko, velice dobré, dal bych tomu tak 9 z 10. Prášek chudná dobře, dámy pánové, chudná, jo? Jahodový cukr, jo? Jako 25 korun za tohle, já si myslím, že to je v pohodě, jo? Dostanete k tomu dvě štětky do záchoda, tomu záchod, co více to je, k tomu ještě hovno. Na výdek, tak ochutnáš lizátko namočené v záchodě. Co si o tom myslíš, Davčo? Je to dobrý, dal bych tomu asi takový 8 z 10. Popiš nám, jak chudná tohle lizátko. No, chudná jako jahoda. Toto... No, jako, má to takovou slabou chuť, ale je to takový kyselý. Co bys řekl tomu, co tohle vymyslel? Ať to udělá více kyselější, bude to ještě lepší? Jo, to bych ho přesně řekl. Jako další produkt, co jsem tady našel, je Bebéto. Vlastně je to želé nějaké, ale tady napsáno zuby upíra. Zuby upíra, ale vidím tu jenom nějaký jazyk. Tak uvidíme, co v tom všechno je. Pojďme to rozbalit, dámy pánové. No, jestli tam najdeme nějaké zuby, jo? Zatím tam vidíme jenom nějaký jazyk. Tady je fakt nějaký zuby. Hezky. Vypadám jako Edward, vole. Vypadám jako Edward z Twilight. Pojď sem, Bello. A ti kousnu. Chce se stát také upírem? Sundám se na chvíli moje edwardské zuby, jo. Yeah! To je tvrdý jazyk jako prašel. Mega tvrdý jazyk, jo. Já jsem nevěděl, že jazyk upíra je tak tvrdý, jo. To znamená, že to... Kvalitnější než normální. Máte rádi fyziho? Já moc ne, ale fyzigal. Fyzi u nás tady nechal nějaké ty žvejkačky, jo. Takže pojďme se ochutnat nějaké ty fyzigal. Děti to budou mít rádi, jo, protože je to sladký jako prase. Já normálně žvejkám jenom orbitky, ale víte, co mě se nejvíc na orbitkách? Jsou malý, nemůžete s tou udělat prostě balónek. Bije. David ochutná fyzigám, jo, a dá nám vědět. Aha. Co? Já se bojím, že to zničím ty rovná. Tak to radši nežvejkej. Jako další produkt, co jsme tady našli, je Paukakes. Nevím, co to znamená, jo, ale vypadá to jako Krt Kuf Dor. Mňam do pít. Vypadá to jako ten vietnamský Kung Fu Panda Knedlík, jo. A tak to je mega dobrý, dámy pánové. Vůbec to tvrdý není, je to úplně měkončký jak Bebe Brumík, brácho. Hedavčo, koukáš na Avengers? Jo. A koho máš nejradši? Jo, to bude asi Thanos. Ty vole, ty debile. Toho bohužel máme, toho řekni, toho, kdo Thanos zabil. Vy asi nevíte, co je moje pravé jméno. Můj táta je Tony Stark. A já jsem David Stark. Wow. Thanos zabil mého otce teď. Po pomstí. Otec po své smrti zanechal tohle pití. Je tady nějaké překvapení, Google. Tak uděláme unboxing. Myslíš, že to pití tě dá super schopnost nějakou? No, to doufám. Já bych zavolil toho Thanos. A tady to mám. Třeba to je klíč do jeho kanceláře, abys mohl vzít ten nějaký nový oblek. Jo no, tady to je. To je nějaký pucla. Asi to máš se skládat? Je to prostě nějaká mapa. To se skládáme potom. Tak ochutnej to pití.
A doufám, že ti to prostě dá nějakou schopnost. To už sobě cítím tu sílu. Chutná to jak normální pomeče. Račová, šťáva. Jako, dal bych tomu tak 7,5 z 10. Já chci taky sílu od pana Starka. To fakt cítím tu sílu. Krásný, se skládal z to. Jo, super. Jo, tady ještě tetování, si hned pak půjdu dál. Nice. Další produkt, co tu máme, je další zubní pasta, jedlá pasta, jo. Ale doufám, že tohle nebude stejné jako to, co jsme měli v prvním díle, jo. Vypadá to jako lepidlo trochu, jo. Takhle vypadá 100% níčů. Žvejkat, bachu. Na tohle by už neměla být žvejkačka, ale prostě nějaké žele. Tak uvidíme, jestli tuhle jedlou pastu můžeme sežrat. Je to nějaké vodové? Nemá to být želé, bro? Banger, dámy panové. Jako sorry, si budete myslet, že lžu, ale tohle je reálně banger, jo? Tohle si u nás kupte. Chutná to jako prostě měkčí jojo, jo? Na včátek ochutnává, jo? Dal si toho nějak moc hodně? Je to fakt dobrý, ale... Dobrý, jo? Jo. Tomu bych dal asi taky 9 a půl. A David to sežere celý. Dneska si už nebudu muset čistit zuby. A jako asi poslední produkt dnešního videjka, jo, protože je nám trochu špatně, jak jsme to všechno mixovali dohromady. A cítíme ještě v sobě takovou super schopnost, jo. Dávejte si na mě pozor, pokud nedáte odběr, tak... Poslední produkt našeho videa, co si dáme, je hip-hop bramburk. Protože víte co, já jsem tak hip-hop boy. Vydal jsem tolik songů, že prostě je underground, všichni mě tam znají, jo. Eminem, všechno jsme kámoši, jo. Asi kdo dělá hip-hop, tak mají malýho pindíka, nebo nevím. Vypadá to velice zajímavě a chutná to velice dobře, jo. Je to ještě lepší než křupky. Představte si mini křupky. 10 z 10. Tak tohle je mega banger, dámy pánové, jo. Jo, tak se bude repovat o 106, jo. Tak vydám celý album, bro. Tak ochutná Davča, jo. A uvidíme, jestli se z něho stane nějaký umělec. Nějaký hip-hop boy, jo. Jo. Co no nebude vyjevat. Jo, jako je to dobrý. Je to dobrý, veď. Jako, dal bych tomu asi 10, ale... To jak je to malý, jako. Asi by se z toho někdo najet, kdyby to sněl celý, ale... Z toho se nemáš najít, ale... Hajá! Sejdeme večer CZ. Pojď nakoupit, baby, jestli máš čas. Doufám, že máš cash, cože, co chceš. Bez peněz do krámu nelez. Tyče z plastu a můj tým...